Dobrý den, já jsem z Vardor Studios. Nevšimněte si Ulky, trošku jsem si pochroumal páteř, to se u herního developmentu stává docela běžně, to asi znáte, jestli jste vývojáři. Má to výhodu, protože budu mluvit o bojovým systému v naší hře a možná budu nějaké věci ukazovat, tak jsem aspoň nemusel tahat metrem meč a ohrožovat spolucestující. Jak jsem řekl, budu mluvit o šermování, aby to nebyla taková nuda, aby to sem aspoň trošku patřilo, tak budu mluvit o šermování v naší hře, kterou chystáme, která se jmenuje Kingdom Come Deliverance. Jak řekl Pavel, jmenuji se Viktor Bocan, na fotce jsem ten v té košili, loni jsem už tu fotku ukazoval a lidi si stěžovali, že prý nemám košili, tak jsem se tady zúraznil, jsem tam. Pracuji jako herní designer už opravdu dlouho. Koukám, že to není moc čitelný a stejně jsem tam nechtěl psát jak dlouho, protože mě to samotného děsí. A dal jsem tam nějaký základní milestony. Pracoval jsem na veselých adventurách typu Horké léto, za což se možná trošku stydím. Na operaci Flashpoint, za což se nestydím. A teď dělám Kingdom Come Deliverance, to ještě nevím. Jenom pokud někteří nevíte, neznáte, Kingdom Come Deliverance je historické RPG z otevřeného světa, to znamená, můžete jít kam chcete a dělat si, co chcete. Trik je v tom, že to je realistický RPG, to znamená, nejsou tam ani draci, ani magie, ani vyloženě hodní lidi nebo jiný nadpřirozený postavy. Je to celý z první osoby, to znamená, chodíte světem, koukáte se po tom světě, mlátíte ty zlí lidi a je to hodně příběhová hra. Vyjde příští rok na všechny platformy, na kterých se vejde. V rámci téhle přednášky bych chtěl mluvit o tom, že jsme zpracovali unikátní bojový systém, který nikde jinde předtím nebyl a ostatní tvůrci jiných bojových systémů dobře vědí proč. Ta unikátnost samozřejmě tkví taky v tom, že máme mnohem výkonnější počítače, než měli naši předkové ještě před 2 lety. Mnohem širší možnosti, takže si můžeme mnohem víc dovolit. Takže já budu tady stručně a rychle povídat o tom, jakou cestou jsme se vydali a o všech těch Amerikách, které jsme u toho objevili, že jich nebylo málo. Budeme se bavit o tom, proč je bojový systém z první osoby a co je na tom dobře. Protože každý mu je jasný, co je na tom špatně. Budeme se bavit o realismu a řekneme si, co to vlastně znamená mít realistický bojový systém. No a protože samozřejmě děláme RPG hru, tak až si vysvětlíme, jak udělat krásný, super, skvělý realistický bojový systém, tak vymyslíme ho vohnout, aby v tom šlo udělat RPGčko. Jako bonus se určitě tu a tam vynoří nějaká ta moudrá rada ze starých knih, starých mudrců týkající se videoherního designu, ať to trošku ozvláštníme. Tak. Naše vize je realistické středověké RPG s posázaví. Což je samozřejmě světový unikát. Když děláme reálný svět, tak by bylo hrozně divný, kdyby jsme tam neměli reálný boj. Tak jsme si říkali, pojďme uděláme reálný boj, bude to určitě zábava. Bylo by divný, kdyby jsme ho tam neudělali. Znamená to hrozně moc výzkumu v mnoha oblastech, což je prostě přesně tak. Bavíme se s odborníky, se spoustou odborníků. Bavíme se s odborníky, o kterých se během naší spolupráce ukázalo, že nejsou odborníci. Se spousty lidí od nás se stali mezi tím odborníci. Máme v týmu historičku, která nám vysvětluje, že ještě furt nejsme odborníci. A mohli bychom se pak ptát, jestli tady když uděláme realistický středověký boj v realistickém středověkém RPGčku, jestli to není simulátor šermu. Na to říkám jasně trochu. Na druhou stranu Call of Duty není simulátor střelby, když tam máte reálnou pušku a střílíte reálně dopředu místo do strany. I když Call of Duty už možná teďka střílíte do strany, tak ale v jiných hrách to určitě tak je. Když jsme si řekli, že teda dobře, jdeme do toho, jsme super, uděláme realistický šerm, tak jsme si říkali, co s ním bude dál,
A řekli jsme si, že ho uděláme z první osoby, protože to je prostě cool. Řekli jsme si, že zkusíme zapojit fyziku, aby to nebylo, že já nějak sekám před sebe, můj protivník nějak seká před sebe a někde vzadu se hází kostkama a to říká, kdo koho zabil. No a když už samozřejmě děláme realistickou hru, tak to musí být realistické zbraně a zbraně, což má nějaký konsekvence, o kterých si povíme. A pořád ještě je to RPGčko. Vždycky nakonec to někde vyleze. Tak, samozřejmě základní problém realistické hry je realismus, protože realistická hra automaticky není zábavnější hra. I když já jsem měl loni přednášku, měla inteligenci, která se k tomu realismu nebo k tomu, aby se lidi chovali tak, jak se chovají lidi a ne, ne lidi, tak takový podobný systém tam máme i pro to AI. A my se od toho slibujeme, že když se svět chová rozumně, reálně, logicky, tak jak to znáte ze života kolem sebe, když prostě se šermujete se sousedem nebo když prostě jdete natrhat byliny do lesa, přepadne vás medvěd, tak, takže to snadno pochopíte v té hře, protože vidíte, běží na vás medvěd a už to znáte, už víte, na který stranu líst. Což před medvědem není úplně dobrý nápad. Druhá věc z toho realismu je, že když uděláte realistickou šermovací hru, tak narazíte na to, že lidi neumějí šermovat, což za prvý je dost smutný, protože teďka po těch třech letech vývoje už jako víme, že všichni by měli umět šermovat. Ale na druhou stranu, ty principy, za prvý principy boje má v sobě každý, to si pamatuje ještě od předků a z dětství. A za druhý, ty principy boje jsou zase něco, co je strašně přirozeného. Něco, co každý pochopí hrozně rychle, což je na jednu stranu smutný. Na druhou nám to pomáhá. Problém číslo dvě, hned po realismu, je samozřejmě realismus. Ten tkví v tom, že vy řeknete, super, pojďte, uděláme realistický RPGčko a tam se lidi budou šermovat tak, jako se šermují doopravdy. No a najednou zjistíte, že vlastně, jako co to je doopravdy a kde to sebrat. Jo. Tohle je třeba sportovní šerm, což by člověk čekal, že je to blízko skutečnímu šermu a přitom je to něco, co je pro naši hru nepoužitelné. Ono to v tomhle rozlišení není moc vidět, ale ten vlevo třeba je levák, jo, to neumíme. Na druhou stranu v tom sportovním šermu nejde o to přežít, ale zabít protivníka, nebo zabít, většinou to přežijou, ale potřebujete ho píchnout jako první a když on vás píchne o milisekundu později, tak jste vyhráli a máte zlatou olympijskou medaili, což v tom reálném šermu jakoby není dobrý, tam se tu milisekundu radujete a pak je po vás. Takže šáhnete dál a zjistíte, tohle je z jednoho hodně starého filmu, že ani filmy nejsou dobrá inspirace, protože prostě to jsou jenom filmy a snaží se to vypadat co nejlíp. Samozřejmě poslední dobou už vzniká hodně filmů historických, které se snaží ten šarm pojmout realističtěji a pěkněji, ale pořád je to spíš věc, která má být na oko a ne to, co by vám zachránilo život proti tomu medvědovi. Tohle je scénický šarm. Se teďka omlouvám, nechci se nikoho dotknout, to jsem stáhnul z internetu. Jsou to nějaký lidi z Hodonína, tak doufám, že se to k ním nedonese. Jsem vybral schválně co nejdál. A oni určitě šermovat umějí, jo, prostě aspoň trochu. To lidi dělají, když dělají ten scénický šerm, ale to, co prostě vám pak ukážou na tom hradě, a tak to je zase postavení na to, aby to vypadalo co nejvíc cool, a aby to bylo co nejlepší, co nejhezčí. A zase to nemá s tím normálním šermem nic společného. A paradoxně, ani tohle není úplně přesně reálný šerm. Jsou lidi, co se oblíknou dobrnění do co největšího a pak se opravdu reálně opravdovýma mečem a rubou na maximum. Což je jako super, už je to hodně blízko, já to nechám dlouho běžet. Ale ve skutečnosti ten jejich boj je trošku opačný tomu reálnému šermu. Oni se vlastně snaží svojí tupou zbraní fláknout toho druhého co nejvíc dobrnění, protože je to prostě hrozná zábava. Ale ten reálný se naopak ho snažil píchnout někam, kde to brnění neměl. Takže třeba tady v tomto případě, teďka kdyby chtěli ty, teď nevím proti komu to ty Poláci bojujou, jo, kdyby chtěli vyhrát, tak on takhle zvedne, hledí ty helmy, ten jak ho drží a ono tím kopím píchne do obliče. A to jako samozřejmě nemůže. Nebo by mu zlomil ruku, nebo krk, nebo něco takového. Takže to taky není ono. A středověký evropský šerm bohužel, a to je prostě strašně zajímavá věc, je trošku zapomenutý umění. Já trošku zrychlím, udělám tady malinkou odbočku. Když se podíváte na tenhle obrázek, to jsou samurajové z 16. století, natočeny teda ve 20. století, ale je film. Takhle zhruba vypadaly.
A takhle vypadal samuraj o 300 let později. To je Sakamoto Ryoma, skutečný samuraj, politik, zemřel zhruba v tomhle věku, v jakém ho tam vidíte. Takže o 300 let později, když to takhle srovnáte vedle sebe, tak vidíte, že ty starší samurajové jsou o dost menší, ale jinak, že jsou hrozně podobní. Když to srovnáte s Evropou, tak v 16. století vypadal elitní válečník takhle. A o 300 let později takhle. Což je prostě samozřejmě problém, protože zbraně se vyvíjejí, zbroje se mění. Takže ten systém byl od začátku takovej, že jste měli na sobě mít co největší brnění. A když měl ten protivník co největší brnění, tak jste si vyrobili co největší meč, abyste to brnění nějak prorazili. A on si vzal ještě větší brnění, vy jste si vzal ještě větší meč. Tam to vidíte, jak to hezky do toho roku 1450 roste. Pak už jsou ty meče tak velký, že tomu přestali říkat meče a začali prostě používat nějaký polexy a podobné věci. A najednou krok stranou, no, přišel někdo s puškou, to nejsilnější brnění prostřelil a oni zase zahodili. A teď šli bez toho brnění a teď proti němu jdete s tím obrovským mečem. Jo, to je jak ta scéna z Blaníku z Cimrmana, kdy se tím obrovským mečem snažíte trefit z toho agilního člověka. Tak zahodíte ten obrovský meč a myslíte rapír, což je to úplně na konci. Takže to znamená, že jakoby v tenhle okamžik ty meče v zásadě vymizely, nebo jako nevymizely, že ho nezrazily, nezničily se, někde tam byly, ale nikdo je v boji nepoužíval, protože to bylo hrozně nepraktický. Když to znovu srovnáme s tím Japoncem, tak Japonci mají doteď tradici. To znamená, vy když jdete k nějakým opravdovým japonským mistrovi naučit se úder, tak on vás ho naučí a vy víte, že on se tuhle speciální techniku naučil od svého mistra, ten se naučil od svého mistra, ten se naučil od svého mistra, ten se naučil od svého mistra, ten tím zabil 11 chlapů. Když to my v Evropě máme tohle. Což je mimochodem Talhofer, to byl vynikající šermíř a dost osobitý kreslíř. A on sám si živil jak výukou šermu, tak tím, že připravoval lidi na duely, takový ty, kde Bůh rozhodne, a Talhofer teda, podle toho, co vás naučí. A ten nakresl naprosto krásný manuál. Navázali další lidi, tohle je třeba Joachim Meyer, který je o dost lepší kreslíř, jak vidíte. A už tam vidíte, to je z 16. století, ještě pořád mají ty velký meče, jo, ale už spíš tak jako zpěty, pak je pomalu odložili a už je nikdo k ničemu nepotřeboval. Takže pak bylo 400 let pauza. A to znamená, že evropský šerm je věda, protože se musí zrekonstruovat archeologicky. To znamená, že se čtou ty starý manuály, luští se, přemýšlí se o tom, co tím vlastně tehdy mysleli ty lidi. Vzniklo něco, čemu se teď říká HEMA, Historical European Martial Arts, ve skutečnosti se tomu říká ještě mnoha různými dalšími jmény, a tam se snaží opravdu přesně zrekonstruovat. Je to trošku jako, když se snažili rekonstruovat řecký olympijský hry a měli k tomu obrázky na vázách, tak teďka mají pár manuálů a přemýšlí, co to je. Někdy na sklonku, nebo na přelomu 19. a 20. století, to začalo být hodně zajímavý, jak lidi neměli roupama co dělat pomalu. Posledních asi 20 let, někdy od 90. let, to zažívá neuvěřitelný boom, jak v Evropě, tak v Americe. Spousta lidí se to učí. Je to hrozně zajímavý. Znamená to mimochodem, že spousta lidí bádá, porovnává to svoje bádání, znevažuje to, na co se přišlo před 10 lety, protože se ukazuje, že tehdy nebádali tak moc dobře, takže vybádali blbosti. Jo, a že to není jako nic lehkýho, vidíte prostě třeba právě na tom obrázku z toho Talhofera. Jo. Máte tenhle obrázek a k tomu nějaký strohý popis, někdy ani to ne. Některé ty manuály jsou opravdu čistě obrázkový, protože se ten člověk zaznamenal jenom, aby to používal jako takový PowerPointový prezentace při svých výuce nebo při nějakým instruování. Jo, takže co to může znamenat? Může to znamenat, že panoš nese pánovi meč, což je dost možný, že jo? Pán má dvě ruce, proč by neměl dva meče? Nebo to taky může znamenat, že se tomu rytířovi vytahuje, jakou má pěknou hlavici na tom meči. Jo, ale to hned vidíte, že je blbost, protože ten rytíř má úplně stejnou hlavici. Takže to jako nedává žádný smysl. Rozhodčí běží s mečem, dát mu místo jeho. Jo, to už je možný, navíc ten nový meč je trochu delší, když je to možná perspektiva. Že jako to je možný.
A nebo je to rána tou překrásnou hlavicí, držením obou ruč. A to je ono. Pravděpodobně. Tady to máte od Johna Clemence, přední americký rekonstruktor, který zrekonstruoval ten obrázek v tohle. Není to mimochodem připravený, je to video z YouTube, dá se snadno dohledat podle toho, co je nahoře napsáno. Je to opravdu tak, že on se s tím chlápkem v tom brnění prostě rube a snaží se ho praštit. Já jsem tady udělal decentní střih, ale tady po té ráně potom ten pán si klekne na kolena a chvíli přemýšlí, jak se do helmy zvrací. Takže opravdu ta rána byla účinná a rozumná, slušná, krásná. Takže to asi funguje, takže měl to opravdu. Jenom rychlý schnutí, spousta nadšenců po celém světě, můžete se i u nás učit šermovat, na Slovensku je krásná škola. Ty školy se mezi sebou občas trošku nesnášejí, protože někdo na něco přišel a někdo za rok přijde s nějakým jiným vysvětlením, ale v zásadě je to taková pěkná komunita, která studuje ty staré rukopisy, pořádá workshopy a semináře, učí se to vzájemně, sdělují si ty moudra, hádají se, perou se. Je dobrý, že oni se pak můžou jako tím božím sudem, protože se to učí, že? Tak můžou rozhodnout, kdo má pravdu. Back to the Source je mimochodem zajímavý dokument, free na YouTube, byl na Kickstarteru, vybral nějaký peníze, natočili nějaký nadšenci, tuším z Francie, teď abych se nevymýšlel, můžete se podívat, je to taková krásná hodinu a půl výtah z toho, co jsem právě řekl. Tak, to znamená, že teď je skvělá doba pro to udělat hru podle historického širmu. Protože kdybychom ji dělali před 20 lety, tak bychom zpracovávali takovýto mlácení mečem do meče a zoufalý piruety. A taky by teda vypadala takhle. Na druhou stranu, realismus je krásná věc. Ale jak už jsme říkali, jenom málo hráčů umí dobře šermovat. Pořád ještě stejně málo hráčů jako na začátku prezentace. A dokonce ještě méně umí šermovat Xboxovým ovladačem. Což je něco, co je potřeba brát při vývoji hry v potaz. Podstata šermu je zaútočit nečekaně, neviditelně. Stojíte tam s mečem, drbete se na hlavě, přemýšlíte o počasí a najednou mu seknete hlavu. Což je v té hře strašně špatně ukázatelný, protože vy vidíte toho chlápka, jak se tam drbe na hlavě a přemýšlí o počasí a najednou. Ten šerm samotný je založený na tom, aby člověk dělal co nejúspornější pohyby, co nejjemnější, aby prostě stál a najednou a musel tu hlavu. Jo? A vy na to potřebujete v té hře reagovat. Takže to jsou věci, s kterými se pereme a ještě jsem zapomněl, že každý šermuje jinak a teď to jako nálimujte. A o tom pojednává tahle druhá kapitola toho povídání, jak se s tím pereme. Takže jaké máme designové výzvy? Řekněme, že máme nějaký šerm, dohodneme se, jak to bude vypadat, natočíme si nějakého šermíře, natočíme si lepšího šermíře, natočíme si ještě lepšího šermíře, toho starého smažem, protože jsem zatím ukázal, že to pochopil blbě a tak dál. A vracíme se k tomu, že z toho chceme udělat hru. Takže, co potřebujeme udělat? Kameru z vlastních očí, komplexní, realistický, ale funkční systém, to znamená, to musíme dát do té hry a hráč to musí být schopný hrát. Musí to být schopný ovládat, což jako není úplně samozřejmý. A samozřejmě zase vždycky nakonec na to musíme napasovat to RPGčko. Tak, kamera z první osoby. To je taková krásný téma, zejména do boje s mečem, zejména když si vzpomenete na všechny hry, které to bojování nablízko udělali dobře z první osoby. Moc jich není, z pochopitelných důvodů. Ale my prostě tu první osobu chceme. My prostě chceme, aby to byl first person, ne shooter. Chceme, aby hráč tím světem vážně chodil. Chceme, aby ho ten protivník sekal do toho obličeje, což je mnohem lepší, když tam vidíte, jak tam běhá ten zaklínač. Zaklínač má jako pěkný bojový systém, všechno super. A běhá tam nějaký panáček a nějaký lidi ho mlátí do hlavy a vám je to líto. Jo, ale když ten meč letí opravdu vám do toho obličeje, píchá vás do toho oka, to je úplně něco jiného. A díky tomu vlastně tam toho člověka dostaneme dovnitř a on si vyzkouší, jaký to je na vlastní kůži. Samozřejmě to má nějaký problémy. Hráč má problém vidět svůj meč.
hráč samozřejmě nevidí svoji postavičku. To je ještě větší problém v tom, že děláte to RPGčko, hráč si jako vymýšlí brnění, sestavuje nejkrásnější brnění. Máme hrozně šikovný charakter artisty, který dělají naprosto překrásný brnění s takovou tou plechovou patinou, s prohýbaný poboji a tak. A jako vidíte to na ostatních, na sobě ne. Můžete se na to podívat do inventáře. A jako vůbec toho vlastně moc nevidíte z toho first personu. Vidíte všechny věci blízko, ale jenom tak jako kousek před sebou. Když to vezmeme po pořadě, to svojí vlastní zbraň, tohle jsou takové jako typické hry, jo, ale je to podobně jako u těch stříleček. Když si představíte, teď právě využiju tu hůlku, takže ta páteř nebyla zbytečná. Jo, že vy byste vlastně tu sekeru museli držet takhle. Jo, a teď, když si představíte, když nasnímu ten notebook, jak v tom Skyrimu šermujete, tak byste museli sekat někam sem, což je jako... Ono to samozřejmě je úlitba tomu, aby to vypadalo pěkně z té první osoby, a vypadá to pěkně z té první osoby, ale teď na to napasujte ty reální techniky. Jo, jako ono, u některých těch obrázků, zejména toho Talhofra, který přece jen ten kreslíř nebyl úplně, to jako trošku vypadá, že sekají takhle, jo, ale to není úmysl. Takže tudy ne. Ostatně je to podobné jako u stříleček, kde většinou ty pušky držíte taky jako, tak, jako takovým divným paspůsobem. My jsme v první implementaci se rozhodli, že teda budeme držet meč před tělem. Že ho člověk uvidí aspoň trochu. Znamená, teďka máte úder, a to je zacyklený, jo, ale na začátku máte ten meč hezky dole, takže ho jako držíte, víte, že tam je, chodíte tím světem, občas se kouknete dolů, jo, je tam dobrý. A případně začnete panikařit, sakra, není tam, co teď budu dělat. Jo. Takže to je jako jedna věc. Bohužel problémy. Nefungovalo to proto, že ten meč před tělem hrozně překážel. Ono, mimochodem, je to takový základní školní postoj. V podstatě každý, kdo se učí šermovat, tak se učí s tím, že se má postavit takhle. Protože on je to dobrý v tom, že ten protivník vám nemůže. Jo, on k vám jde, napíchne se na ten meč, umře. A vy jako nemusíte nic dělat. Což je jakoby dobrý, ale teďka v té hře, jako, co budete dělat? Jo? Tam bude to NPCčko se jako postaví, teď vy se točíte kolem něj, ono se točí za váma a vy jako furt jako čekáte, co bude, a říkáte, nechceš to na chvíli sklopit? Nebo něco, a on nechce. Jo, takže to je jako hrozně nepříjemný. Současně to vypadá hrozně nepřirozeně, protože vy prostě nějak strašlivě seknete toho protivníka a pak se zase hezky vrátíte do té základní pozice. Jo, je to něco jako prostě, kdyby boxer dal dvě rány a pak se vždycky vrátil do základního postoje. Jo, je to takový jako trénink a nevypadá to jako boj. Působí to školně. Jo, to není překlep, to není školeně, to je jako, že to vypadá, že oba dva, kteří bojují, jsou jako ve škole a čekáte, vždycky se jako otáčíte kolem sebe, kde je ten trenér, který bude říkat blbě znovu. Není to pěkný. Tak jsme na to šli jinak. Jo, a řekli jsme si, máme teďka ten problém, máme ten meč, který musí být vidět před tělem, ale vypadá blbě, když je před tělem. Jo, takže co teď s tím uděláme? A vymysleli jsme, to už jako v těchto řešení máme praxi, že to nebudeme řešit. Že se nám to vykašlem, že ten hráč není blbec a že meč je prostě tam, kde je. Ta myšlenka je ve skutečnosti hrozně jednoduchá. Ten hráč, když vytáhne meč, tak základní postoj je nějaký zhruba takovejhle, kde si trošku jakoby vidí tu ruku, tuší, že tam ten meč je. A když jakoby zvedne ten meč, protože ono naprosto plně páčkou na gamepadu nebo myší, tak ho zvedne nad hlavu. Jo, a my si teďka myslíme, a teď samozřejmě ho můžeme přeceňovat, ale že on jako ví, že tam ten meč je nad tou hlavou, protože on tam zvednul. Jo, to není jako, že mám tady meč, když ho zvednu, kam zmizel? Jdu prčit. Jo. Takže, a teď to jako zkoušíme, to znamená, on zase, když sekne prostě zhora, tak sekne tady dolů a máme meč tady, protože on viděl, jak seknul zhora, dokonce on to zmáčknul, jo, on to neseklo samo. Takže on ví, že ho má dole a udělali jsme to takhle a ukázalo se, že jo, že to funguje. Já tady zkusím na tomhle notebooku takovou odvážnou věc, jako je alt-tabnutí. Jo, tady vidíte jenom hrozně jednoduchý, jak mění různě gardy ten vaše postavička, to, co není vidět. Jo, a že víte, že tam je. Jo? A je dřevěnej ten meč, teďka jsme se báli od toho druhého, ale
Jo? To znamená, jak vy vlastně měníte ten směr útoku. Ještě se můžete podívat do stínu, jako kdybyste to chtěli ověřit. Ale v zásadě to, co jakoby ten člověk dělá, to jakoby vidí. Tak. Teď samozřejmě udělám strašně rychlou odbočku, vsuvku, jestli jsme přemýšleli o kameře ze třetí osoby. Hodně se nás na to lidi ptají. Animátoři jsou hrozně smutní, jednak protože dělají hrozně krásné animace a hráče nevidí, jenom na těch protivnících. A jednak prostě mají takový jako zvláštní pocit, že dělají trošku zbytečně teda. Ale samozřejmě ta self-person kamera má spoustu výhod, například, že vidíte ty animace, že vůbec všechno vidíte o dost líp a že máte přehled o situaci. Na druhou stranu, my ji tam nedáváme proto, že by to najednou byla jiná hra, zase by to bylo, že dole tam běhá ta postavička, tu někdo mlátí a vám je líto, ale nejste to vy. Je možný, že někteří lidi, nebo já nevím, já jsem hrál taky spoustu third-person her samozřejmě, mám je rád, ostatní určitě taky mají rádi u nás ve firmě, ale prostě máme pocit, že z těch vlastních očí je to prostě něco lepšího. Tak samozřejmě, když tohle to řekneme někde nebo napíšeme na forech, tak nám řeknou, že to máme udělat do optionu, ať si lidi vyberou sami. Jo, a teď přijde ta moudrá vsuvka. Dotaz, kolik asi stojí jedna hloupá položka v nastavení, dej tam first person, third person kameru. A já říkám 2 miliony dolarů. A 5 milionů dolarů klidně. A je to proto, a to je ta moudrost, ne, která samozřejmě není moje, ale naprosto jí věřím, že jakákoliv položka v nastavení je selhání designéra, včetně kontrastu a přehození osy. No, ale samozřejmě to už by byl jako trošku fašismus, ale tak jako přehodit osu si můžou. Kontrast, dejme tomu, no, protože jim přece nevidíte na monitor. A samozřejmě to platí jenom do určitý míry, ale za sebe si jako opravdu upřímně myslím, že vy máte vyrobit hru, vyrobit ji úplně nejlepší, jaká je. Jo, a teď tam můžete dát do těch optionů, jestli chtějí tu kameru z první nebo ze třetí osoby, jestli tam chtějí zapnout ty draky, nebo ne, jestli tam jako chtějí firebally, a když jo, jestli mají být žlutý nebo zelený, jo, jestli prostě to má skončit dobře nebo špatně. Jo. Samozřejmě existují hry, které jsou naopak na tomhle postavené, že si je nastavíte jakkoliv a pak hrajete podle sebe a je to naprosto validní a funkční věc, ale pak je zase věc toho, pak je to vlastně designová věc, to znamená, abyste nadizajnovali hru, která je založená na tom, že má hodně možností, který si hráč může zapínat nebo povypínat. A to vaše selhání by bylo, kdybyste umožnili tuhle možnost vypnout. Že řeknete na začátku, chceš zapnout možnosti v ovládání nebo možnosti v nastavení, nebo ne. A to byla ta chyba, ale pak samozřejmě je to normální herní prvek, jako jakýkoliv jiný. Tak, zpátky z odbočky pryč. Kde jsme to byli? Z první osoby. V první osobě máme samozřejmě spoustu dalších výhod. Protivník je nejčitelnější. Útoky jsou osobní, to už jsem říkal, když vás bodnou opravdu do voka, uhýbáte před tím monitorem. Reakce protivníka je viditelná. Zase můžu zkusit pustit kousek videa. Sice můžu. Jo, vidíte, šermující hráč, pořád ještě mají dřevěný meče teďka, prostě, aby on neublížil nám. A prostě ty zásahy jdou opravdu do vás. A pochopitelně můžete mít pocit, že se v tom ztrácíte, a je možný, že to chce trošku víc tréninku, než nějaký jako jenom jednoduchý jeden tutoriál a chvíli, ale nakonec mám z toho pocit, že to funguje docela pěkně, že tušíte, co se tam děje a že máte toho protivníka přímo před sebou. Tak, to tady zase přepnu, a tak nejdu myš.
Tak, systém herní, který je na tom pověšení, nebo na kterém je to ono pověšeno, je takový, že jste viděli, že jste zamčení na protivníka, to znamená, vy bojujete nějakým způsobem relativně k němu. Když jich je tam víc, tak se mezi nimi strašně jednoduše přepínáte, můžete se kdykoliv přepnout úplně pryč, otočit se a vzít roha, oni vás seknout dozad samozřejmě, nebo vytáhnout luk a zastřelí vás. Můžete si vybírat směr útoku a typ útoku, to znamená, tam jak byla ta hvězdice uprostřed, tak si vybíráte, jestli chcete útočit ze zdola, zprava, zleva, zhora. Na hlavu samozřejmě nejlepší je rubat ho do hlavy tak dlouho, že to přestane bavit, ale jak jste viděli na tom nekonečném gifu, může to trvat docela dlouho. Můžete sekat zbraní, můžete bodat zbraní. To všechno je postavený, nebo ten celý systém je postavený právě na tom, že kombinujete nějakým způsobem útoky a skládáte je do nějakých kombinací a obrana je založena na tom, na dobrým časování. To znamená, vy musíte vycítit nebo vytušit nebo vidět v lepším případě, kdy ten protivník útočí a nějakým způsobem do toho časovat dobře nějakou svoji obranu. Funguje to zatím moc pěkně. Uvidíme, jak to bude vyvíjet dál. V nějakých dalších věcech ještě budu mluvit. Omezený výhled, zase se vracíme k tomu first personu, je prostě gameplay. Chceš vidět něco, podívej se tam. Jo, bojujete s jedním protivníkem. Ve skutečnosti to, že jste na něj zalokovaný, je taky taková realistická věc, protože když vám někdo jde po krku mečem ještě navíc velkým, metr a půl dlouhým, o, metr 30, o, metr 20, tak se nekoukáte, kde co lítá. Jo, to periferní vidění je trošku přece jenom omezenější v ten okamžik, takže to zalokování není úplně jakoby nerealistická věc, ale když se chcete rozlídnout, tak se rozlídněte. Je to prostě součást gameplay jako cokoliv jiný a bude hůř. Jo. Tohle je záběr, jak to bude vypadat, když budete mít opravdu pořádnou helmu. Pořád ještě jde tou dírkou protáhnout meč a píchnout vás. Ale už to není tak jednoduchý. Tak, jenom hrozně rychle, zase jsem říkal, že v té první osobě je vždycky problém s více protivníkama. Ve skutečnosti problém s více protivníkama v jakýkoliv takovýhle bojový hře na blízko je vždycky, i když je to ze třetí osoby. My na to máme nějaký jednoduchý systémy, můžete blokovat toho, kdo na vás útočí, když ho zrovna nemáte zalokovaného a nějakým způsobem rychle mezi nima přepínat. Trošku vám pomáhá AIčko v tom smyslu, že ty protivníci mají tendenci jakoby minimálně na začátku, když k vám přibíhají, tak se vám trošku ohlásit, vykřiknou na vás, píchnou vás do ramene a vy se otočíte, nebo něco takového a pak teprve začnou pořádně bojovat. A důležitý je, že když vy se chcete, tím, že je to realistický šerm, tak samozřejmě platí, že vy můžete být tak jako řádově o 20, 50, 60% lepší než nějaký obyčejný šermíř, když jste hodně trénovaní. Samozřejmě, když jsou dva, tak vás mají, když jsou tři, tak nemáte nejmenší šanci. Takže jediné, co můžete dělat, je opravdu nějaká taktika. To znamená vybrat si jednoho a stavět se tak, aby překážel těm ostatním a oni ho museli obcházet. Jo, a to je zase něco, co je gameplay. To znamená, vy si postupně, když bojujete proti více protivníkům, pozbíráte nějaký data v hlavě, kde zhruba jsou. Samozřejmě celou dobu ustupujete, to je podstata jakéhokoliv bojování. Je permanentně ustupovat a čekat na chybu protivníka a nějakým způsobem se štelujete tak, aby ten jeden překážel těm ostatním. To znamená zase z toho, že jakoby hůř vidíte, děláme nějakou hratelnost, nebo se o to pokoušíme. Tak, když už to vyvíjíme, tak samozřejmě to musíme nějakým způsobem animovat. Tady jsem vás jenom přišel ohromit nějakýma číslama. Zatím pro tu jednu zbraň, což je ten Bastard Sword, nebo 1,5 ruční meč, který se drží obou ruč, ale to jméno znamená, že jako ta jedna ruka je tam jenom tak jako na půl a mohla by klidně dělat cokoliv jiného. Tak jenom tam je nějakých 2000 animací. Těch druhů zbraní je tam ve skutečnosti mnohem víc, to jsou nějaký čtyři základní, znamená, že kromě toho, že ten meč máte obou ruč, tak můžete držet jednoruč a mít v druhý ruce štít nebo třeba kudlu a pak můžete mít nějaký velký zbraně. Tohle to všechno samozřejmě násobí ty požadavky. To, že máte v ruce jednoruční zbraň, znamená, že to může být meč, anebo třeba sekera, nebo palcát a najednou je to systémově i funkčně trošku jiná věc. Takže zase všechno se musí kombinovat se vším. Takže ty množství animací, které tam máme, je jako naprosto neuvěřitelný. Až skoro bych řekl neúnosný, ale zatím se to na ten Blu-ray vejde.
bonus je boj bez zbraně, protože prostě nakonec ten meč vstupíte a tu sekeru zlomíte a stejně potřebujete kousat, škrábat, trát vás, slámat vás. Samozřejmě všechno je to capturovaný, každý úder se skládá hned z několika animací právě proto, aby na sebe mohli různě navazovat různýma způsobama. A do toho si připočtěte, že ten člověk musí vypadat živě. To jste trošku na tom videu viděli, možná to za chvilku ještě pustím něco, že ten člověk krom toho, že vás seká, tak se tak jako různě hýbe, snaží se vám takticky nějak nadběhnout. Taky žije, to znamená dýchá třeba, to spousta lidí dělá. Různě občas se podrbe. A když už mluvím o životě, tak taky třeba kulhá, nebo je jako smutný, protože umírá. A to by v tom boji taky nějakým způsobem mělo být vidět, protože zatím teda aspoň nemáme žádný helzbar někde, vidíte svoje zdraví, ale na tom protivníkovi musíte vidět, jak je na tom. Takže třeba, že začne funět, tak to znamená, že dobrý okamžik k útoku. Samozřejmě jsme tomu věnovali hrozně moc času. Jsem já ještě bez hůlky právě, pak teď už ne. Motion capture, zpracování. Pardon, jo, super. Tady zase pustím, aby bylo vidět trošku to oživení tam, zatímco to, co jsem pouštěl předtím, byl spíš takový trénink. Tohle je... Zase nevidíte začátek. Tak. Tohle už je jako opravdový souboj. Jo, samozřejmě je to všechno work in progress, takže ty animace ještě nejsou úplně finální. Jo, ale vidíte třeba tu jeho pozici meče, že on ji docela taky hodně mění a taky mu to nevadí, že to z toho first personu nevidí. Tak, pojedem. Teď vám chci ukázat ještě jedno krásné video, když mluvím o těch animacích. Jakým způsobem vlastně vznikne nějaká animace, jestli je to tohle video, doufám, že jo. Jo, tady vidíte krátkou animaci nějakého speciálního úderu a tady vidíte, jak to vypadá z toho first personu. To se pustím několikrát. Jo, že vy se vlastně specificky u trenéra naučíte nějakou speciální animaci, což tohle je nějaký dokončovák nějakého speciálního komba a on vám ji ukáže, vy prostě vidíte v tom světě před sebou, jak on to ukazuje na figuríně nebo na svém tom poskokovi, pak až ho skřísej, tak vám to ukáže znova. A pak tu techniku děláte vy sami. Jo, a i když ji samozřejmě nevidíte, protože je to zase z toho first personu, tak už jako ji máte nějak v hlavě, víte, jak zhruba vypadala, poznáte ji, používáte ji a víte, že to je ona, takže jako i v tomhle tom vlastně to docela pěkně funguje. Tak a poslední kousek ještě videa. Bych chtěl se zase pustit tady. Tak. Jakoby tohle je už ve hře. Škoda, ten obraz není úplně nejlepší, takže tu patinu a ty škrábance na té zbroji nejsou úplně vidět. Ale některé ty záběry jsou i v našem bojovém videu, který je dohledání na YouTube. Se na to můžete podívat pořádně zblízka. A takhle pak prostě ty zpracované videa z toho motion capture vypadají ve hře a to je opravdu všechno normálně hratelné. Jo, to znamená, já se naučím tady speciální techniku, kdy mu vlezu do útoku, tady ho odkopnu, dělám tyhle ty věci a všechny tyhle ty animace jsou pak ve hře. Což si možná, tak, možná to hned tady uvidíme, zase na krátkým gifu. Tohle je, když vám to pak udělá. Jo, takže zase vidíte tam toho protivníka, jste s ním krásně spojený. Dostanete tu ránu. Tady je to jenom do brady, takže to není tak dramatický. Tak, celý ho samozřejmě zaštiťuje program, neboli celý je to nějak naprogramovaný. Tahle tabule, kterou taky teda moc nevidíte, je výsledek třeba jedný z mnoha porad. Je tam na pozadí hrozně moc matematiky, hodně fyziky, nebo tak
ta fyziku je zase matematika. Jenom samotný bojový modul toho našeho celého systému nebo celé té hry má 500 souborů, v kterých je 56 000 řádků. A to řeší jenom právě to, aby ten meč správně sekal, aby se za sebe řetězily správně ty animace, aby navazovaly správné věci na ty správné, aby to nějak fungovalo dohromady. Samozřejmě to jsou stovky hodin práce, tady je takový pěkný, jednoduchý debugový výpis, to je jenom část, tím se dá scrollovat dolů a tam vlastně vidíte v reálném čase, zatímco bojujete s nějakým protivníkem. Jo, tady vidíte, že ten meč nepotřebujete vidět vůbec, že jo, protože přes ty čáry ho samozřejmě nevidíte ani trochu. A bojujete s protivníkem a tady se vám ukazuje všechny hodnoty, všechny systémy, které sledujeme. Jsou to jednotlivé animace, jednotlivé sloty, v kterém okamžiku se můžete bránit, v kterém okamžiku bude váš blok natolik dobrý, že ho vychýlíte na chvíli z koncentrace toho protivníka, můžete zaútočit a tak dále. Můžu tady jenom velmi rychle pustit, jak to vypadá v chodu. Jo, on bojuje, vy bojujete a to jsou všechno různé akce, některé ty barevné bary jsou vlastně, jak se mění a střítají animace, jak na sebe navazují, kde se vám otvírá nějaký systém, je tady nějaký další debug, který ukazuje fyziku toho meče, protože to je něco, co jsem zmínil jenom tak letmo, už ani nemáme moc času, ale ten meč klouže po tom povrchu, klouže po tom druhým meči. Jo, to, co jsem říkal na začátku, že nechceme, abych já sekal takhle dopředu, protivník sekal před sebe a někde něco počítalo, kdo vyhrál. Je to opravdu tak, že ten meč, jak já seknu, tak jeho trefí a zjistí, kde ho trefí a podle toho se ta hra nějakým způsobem zařídí. Tak, možná trošku zrychlím, ale v zásadě tohle jsou ty, pardon, pardon. Ale no tak. Tak, 10 vteřin. 9, 8, 7, 6, je starý PowerPoint, on je pomalej. 4, 3, 2, 1, ještě jedna. A v podstatě jsem to stihnul. Tak. To je to, o čem jsem mluvil. Ten meč prostě ví, kde v tom prostoru je, klouže po věcech. To znamená, vy když někoho seknete, tak opravdu víte, kam přesně jste ho trefili. Když je vedle něj stodola, on opravdu stojí hodně blízko té stodoly, a vy se pořádně rozmáhnete, tak seknete tu stodolu a víte naprosto přesně, kam jste tu stodolu trefili. A můžete ji třeba zbořit eventuálně, když to nepodporujeme zatím ve druhém díle. Když zuřivě mácháte, můžete trefit někoho jiného. To znamená, není prostě úplně dobrý uprostřed davu za někoho zaútočit a používat velké horizontální útoky a tak dále. Tak, teď máme animace, máme systém, to znamená nějaký program, který umí ovládat, pouštět a různě za sebe řetězit. A samozřejmě zase nám tam chybí to RPGčko a ty spousty dalších věcí. Takže tady jenom hodně rychle se zmíním o tom, jak to funguje v té hře. Máme nějaký systém útoku a obrany, tady to je ve skutečnosti tajný nákres, ale vzhledem k tomu, jak je mizerný ten obraz, tak je to vlastně dobře, ale v zásadě je to jenom nějaký jednoduchý pavouk, kdy vy útočíte, on vám smí do toho útoku vstoupit a tím získat nějakou iniciativu. Je to takový, že vlastně to zní trošku jako deskovka, ale celý je to v tom reálném čase, odehrává se to opravdu, je to založený na tom, že máte postřeh a že to stihnete použít. Samozřejmě na tom jsou zase navěšený nějaký RPG systémy, protože máte ten středověký šerm, to už tam teda funguje, mácháte tím mečem, tím Xboxovým ovladačem, mácháte Xboxovým ovladačem, když vám to nejde, a teď potřebujete do toho dostat ty RPG věci. Jsou klasický RPG propriety, jsou, že každý útok a každá obrana má nějakou hodnotu, že existuje nějaká umělá inteligence, která se škáluje podle nějaký úrovně protivníka a že jsou nějaký speciální dovednosti.
Tohle to všechno tam chcete dát a zase narazíte na to, že děláte tu realistickou středověkou hru. V té středověké hře, když se podíváte, že chcete pracovat nějaký tradiční hodnoty, tak máte prostě nějakou košili, tam má nějaký armor. Jo, když to vezmete tak jako normálně, pokud tohle to má armor 2, tak Kyrys by měl prostě 5000. Tak jsem napsal 270, abych tolik jako neděsil, ale je to prostě, jo, jakýmkoliv nožíkem, když seknete, tak prostě ta košile tam je jenom tak jako na okrasu, jo. A jakýmkoliv mečem, když máte hodně dobrý Kyrys, když jakýmkoliv mečem sekáte do toho Kyrysu, tak ho prostě neproseknete. Zkoušeli jsme to na Velký mě v Brně, do Kyrysu, zavřel jsem oči, flákli mě mečem, vůbec jsem o tom nevěděl, slyšel jsem hroznou ránu. Ale kdyby mi řekli, že bouchli do trubky vedle mě, tak bych jim věřil. Teď si říkám, možná bouchli do trubky vedle mě. Ale na tom Kyrysu pak byl zářez, což se mi tady moc nelíbilo. Jo, takže najednou začnete s tím RPGčkem pracovat trochu jinak. Jo, že nemůžete říct, že teda Hagr má armor 2 a plát, protože to je plát, tak má 4. Protože prostě plát je jako 2000 hadrů na sobě. Jenže pak zase nechcete, aby tu hru nějakým způsobem řídila náhoda a jdete k tomu jakoby z druhé strany. Řeknete si, OK, tak on má na sobě Kyrys, jaká je šance, že ho s takovouhle zbraní zabiju. A vyjde vám, že nějaká šance a nějakým způsobem to začnete do toho systému dokombinovávat. Jo? Jaká je šance, že ho zabijete bodnutím do obličeje? Jo? Jako ten to taky přežil. Jo? Takže zase, bodnutí do obličeje je prostě fatální věc, ale přežít se to dá. Tím, že máte brnění, tak vlastně získáte čas na protiútok, protože nemusíte se často bránit. To, co ve skutečnosti dělá brnění, je, že blokuje údery, které neblokujete. To znamená, třeba před nástupem brnění se hodně rozvíjely štíty, postupně se zvětšovaly a vlastně v tom zlatém věku, kdy byly ty brnění největší a nejúžasnější, tak zase se ty štíty přestaly nosit, protože ten člověk je nepotřeboval. Stačilo, že tam nastavil ruku nebo hlavu. Jo, prostě ta rána tím neprošla. Takže podobně to funguje v té hře. Vy když máte brnění, tak prostě dostáváte zásahy a je vám to jedno, jo? Klidně si čtete v inventáři nebo se prostě prohrabujete věcma. A když už jako slyšíte, jak ten člověk supí, že se jako vyčerpal tím, jak vás mlátí, tak zavřete ten inventář, vytáhnete meč, píchnete ho do košile a to samozřejmě armor 2, že jo? To... Celoplátový brnění je mimochodem naprosto ultimátní výbava. Byla strašně drahá v té historii, skoro nikdo ji neměl. Takže je to boj proti vlastně tomu brnění. Znamená, když chcete porazit někoho v brnění, tak buď ho musíte jako nachytat na švestkách, třeba se přehrabuje v inventáři, vy ho opatrně obejdete a píchnete někam, kde brnění nemá, třeba v podpaží nebo za krk, nebo mu opatrně zvednete, aby si toho nevšiml, to píchnete ho do obliče. Navíc druhá věc, není to úplně lehký, jo, tohle už je takový klasický obrázek, pojď klasický obrázku, jo, že rytíř brnění není prostě neohrabaná plechovka, ono to se přehrává trošku pomalej, ale zkušenosti se hýbe dost rychle, umí tam skákat panáka, dělá nějaký piruety, jo, v tom brnění se normálně hýbete, ono je to samozřejmě těžký, ale není to třeba těžší, než je dnešní výzbroj nějakýho vojáka, který jde opravdu do akce, jak má baťoch, zásobníky, lékárničku, pohledy domů, co pak pošlou a tak, tak prostě to brnění váží zhruba stejně. Tak, další rychlá umělá inteligence, trošku jsem o ní mluvil loni, a tu ovlivňuje ten RPG systém poměrně zásadně. Teoreticky vzato, každý, kdo v té hře je, umí všechno a ten RPG systém ho nějakým způsobem omezuje nebo krotí. Říkáme tomu perspektivní chování, já myslím, že si neříkáme, to jsem si vymyslel pro tenhle slide, ale mohli bychom tomu říkat klidně perspektivní chování. To znamená, že to chování je v perspektivě, neboli závislý na tom, kdo s kým, jakým způsobem bojuje. To znamená, nejsou tam absolutní vlastnosti, nebo jsou, ale jakoby trošku jinak. To znamená, vaše třeba staty určují, jak rychle sekáte. Ale když vy s nějakým mnohem větším bojovým skillem potkáte někoho s mnohem menším, tak on automaticky v tom systému začne sekat mnohem pomalej. To znamená, vy pořád hrajete akční hru, ale tím, že jste vlastně nalevelovali, tak je pro vás mnohem lehčí.
Jo, a je to jakoby zobrazení toho, že v reálu, když prostě za sebou budete mít 30 let karate a přijde k vám prostě v hospodě Pepa, chce vám dát facku, tak vy to samozřejmě vidíte ještě v okamžiku, kdy on dopíjí pivo. Jo. Takže si prostě dopijete to svoje, počkáte v pohodě, on se prostě napřahuje, jo, vy si zapálíte cigno, když děláte dlouho sport, tak nekouříte, tak si nezapálíte cigaretu, ale prostě vyložíte si karty, jo, on prostě ta ruka letí, vy jste jako normálně v pohodě, všechno, a pak až úplně na konci se prostě zvednete, zaplatíte, odjedete domů a on vás mine. Jo. A přesně takhle to funguje v tom našem systému. To znamená, vy potom, ty NPCčka jsou významně pomalejší, když jste vyšší úroveň. Jo, trošku škálujeme i ty samotné údery, to znamená, tím jakoby simulujeme, když vy jste opravdu super šermíř, tak vy sice děláte samozřejmě, protože animace a tak, tak děláte ten samý sek jako ta největší lama, byť to je něco, na čem chceme taky ještě zapracovat, ale ten dává mnohem větší ránu ten úder, protože ho přece jenom umíte mnohem líp. Jo, to je tohle z toho, že protivník, nebo jsou ty speciální techniky, co byly vidět v těch animacích, jak mu uhnete a zlomíte mu vás, nebo ho praštíte do obličeje během toho, co se vás snaží seknout a takovéhle věci, tak to je něco, co se můžete naučit ve hře tím, jak postupujete po tom RPG systému. Tak, to jsou v zásadě tyhle ty speciální techniky a spol. To jste viděli třeba na tom videu, opravdu můžete díky speciálně nějakým kombinacím zřetizíte za sebou tyhle čtyři útoky a když máte dostatečně vysokou úroveň a má vás rád místní učitel, tak vás to naučí a vy pak děláte nějakou speciální techniku a můžete těma speciálníma technikama nahrazovat i normální techniky. A zase narazíte na nějakého supermana, který je ještě mnohem vyšší level než vy a na něj to zase nefunguje. Tak, závěrem bych chtěl říct, že ten systém je takový, jak vidíte. Dokončujeme hru, doufám, že někdy dokončíme. Přidáváme zbraně, nepočítáme s tím, že by tahle hra bylo poslední, co chceme ze středověku dělat, budeme určitě navazovat, v něm budeme systém rozšiřovat a vylepšovat o další věci, třeba to, jak jsem říkal, že by se měly významně i animačně odlišovat od sebe nějaký lemplové, který vezmou motiku a jdou vás zabít od prvotřídních šermířů a tak dále. Samozřejmě ten systém nedělám já, dělá to celý Warhorse, to jsou ty na tom obrázku. A tady jsem jmenoval pár lidí a nechám to tam svítit, aby měli radost, když se uvidějí na internetu. A máte-li nějaký dotazy? My teda nemáme moc čas, ale třeba máte nějaký dotazy. Tak já si je zodpovím. Ahoj, já se chci zeptat, jak je to teda se zdravým a zraněním jakoby u nás, u hráče? Jestli nás třeba někdo teda sekne do té nohy nebo píchne do okna, tak jestli to my nějak poznáme, nebo jestli tam prostě jenom se posune ten health bar a konec? Jo, ve skutečnosti, kdyby to bylo ze třetí osoby, tak jste na tom místě krvavý, jo? Což teda je to vidět v inventáři. Ale v zásadě ten systém toho zdraví funguje jako hodně maximalisticky. To znamená, že vás někdo sekne do nohy, tak vy máte opravdu zraněnou nohu jako hráč, to znamená, chodíte pomalejc, i v tom boji se pohybujete pomalejc a musíte se ošetřit. Ale čistě z pohledu toho UI není to, že tam někde vyskočí postavička, která má červenou nožičku, aby to bylo vidět. Je to prostě, objeví se vám dole nějaká ikona toho, že je průšvih a vy to v tom boji jako nemůžete úplně moc řešit, takže nějak dobojujete a pak se podíváte někam do infoobrazovek, jak to s tím vypadá. Ale ten systém toho zraňování je opravdu takový sofistikovaný. Kdo je hodně zraněný někde na nějaký části těla, tak začne krvácet, to je potřeba zastavit to krvácení. Potom samozřejmě transfuzi tam nemáme vlastně, ale tak stačí zastavit krvácení, pak jako je potřeba hodně jíst, hodně spát a doufat, že matka příroda a že neměl rezavý meč. Můžu se na něco zeptat? Můžu protivníka jakoby zatknout? Jako porazit a zatknout? Je tam, ano, v zásadě jo, je tam ten boj, to je právě taky zajímavá věc, kterou jsem teda tady moc jako nezmínil, v tom středověku tyhle ty boje, zejména když to byly nějaký i třeba velký bitvy, nebo takový jako šarvátky dvou třeba pánů mezi sebou, jejich šlechtici se mezi sebou porubali, nebo jejich rytíři, tak ne vždycky skončili smrtí, dokonce jako velmi málo kdy. Skončilo to často tak, že jeden řekl, dobrý, tak jako seš lepší, tak já ti dám dceru půl království a ty mě necháš bejt. Tak něco takového se snažíme v té hře teďka udělat, ještě to nefunguje, ale protivník, který
dostal nakládačku, tak má tendenci se vzdát, což u něj může znamenat, že zahodí meč a začne prosit o milost. Teď vy tam máte třeba těch protivníků víc, tak ho tam necháte chvíli bejt, mlátíte ty ostatní, on mezi tím zase naroste hřebínek, tak ten meč zase popadne a jde vás píchnout do zad. Nebo zjistí, že je vhodná příležitost, tak se sebere a uteče, on tam zůstane aspoň ten meč. Jo, takže nějaký takovýhle systém tam určitě chceme. Zatím jsme bohužel nepřišli přesně na to, jak to udělat, aby to mohl udělat hráč. Už tam došli ovladadla na tom na kontroleru. Tak, já to přeruším, ty otázky, aby jsme nepřetekli do Rosy, do Marka Rosy. Viktore, ty tady budeš ještě asi, aby se tě lidi doptali, chytli tě a zeptali se na něco. Ano. Takže díky moc za přednášku a... Děkuji.